Štrosova ulice v Pardubicích. Cyklostezka tu chybí a na silnici jsou hluboko vjeté koleje. Auta se v nich drží a tím cyklisté nemají dost místa, aby tudy mohli bezpečně projet. To se fakt bojím, když tam jedu. Město se proto rozhodlo pro rekonstrukci silnice. Vjeté pruhy se frézují až k Prokopovu mostu a zároveň s tím se pokládají i nové dešťové výpusti. Navrch pak přijde speciální asfalt. Asfalt se zde pokládá modifikovaný tvrzený, který má tu výhodu, že má delší trvanlivost. Vzhledem k tomu, že je silnice nad úrovní chodníku, což je dáno historickým vývojem, bude poté na této části pro cyklisty vyznačený pouze takzvaný cyklopiktokoridor. Jsou to vlastně šipky doplněny o piktogramy cyklistů, které naznačují, že se tam cyklista pohybuje, že řidič se má držet víc u středové čáry. Je to dobře, protože ta bezpečnost toho cyklisty je důležitá. Díky novému značení se tak propojí stávající cyklostezka na ulici Dašická s tou na Jánově ulici. Zároveň bude na testovací období dovoleno řidičům odbočit vlevo z Prokopova mostu, aby se mohli snadno dostat na nedaleké záchytné parkoviště.